Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na webu životbezhranic.cz. Hledáte způsob, jak začít podnikat a jednodušeji? Prozkoumejte 15 výhod, proč vlastnit online business. Ukážeme vám, jak i vy můžete během 15 minut vlastnit své online podnikání, založené na podnikatelské platformě, jež snoubí to nejlepší z modelu Airbnb, Uber a McDonald's. Podnikatelská platforma. Začněte podnikat snadněji. Zašleme vám 15 výhod, jež má podnikání postavené na podnikatelské platformě pro 21. století. Mnoho lidí v sobě nosí skrytou touhu rozjet si něco svého bokem toho, jaká práce je momentálně živí. Touha začít podnikat je v každém z nás silně zakořeněna. Smutnou skutečností však je, že většina si nikdy neodhodlá a navzdory své touze celý život pracují pro někoho jiného, a to i když tam nejsou spokojeni. Jaký proto mají důvod? Obavy z počátečních investic, nedostatek času, nedostatek znalostí, dovedností a zkušeností a mnoho dalšího. Pravdou je, že většině těchto obav a negativ se v dnešním světě podnikání můžete vyhnout, když budete vědět jak. Jakmile vložíte svoje milé jméno do formuláře napravo, postupně vám zašleme 15 netradičních výhod, které vám přinese online business postavený na platformě určené pro podnikání v 21. století. Zjistěte, jak mít svůj vlastní prosperující online business. Vybíráme z obsahu vzdělávacího e-mail programu. 15 netradičních výhod, proč vlastnit online business a jak to usnadňuje podnikatelská platforma. Proč byste vůbec měli začít své vlastní podnikání? Jak podnikat s velmi nízkým anebo žádným rizikem? Jak podnikat s téměř nulovými počátečními náklady? Jak mít podnikání generující vysoký profit? Jak zařídit, aby mělo podnikání neomezený potenciál? Jak zabezpečit opakovaný prodej? Jak mít podnikání s garancemi? Jak zabezpečit, aby se vašeho podnikání netýkala druhotná platební neschopnost? Jak v podnikání násobit svůj vlastní čas a energii? Jak podnikání vytvořit opakovaný trvalý příjem, jak v podnikání legálně ušetřit na daních a mnoho dalšího. Každá část e-mailového programu obsahuje srozumitelné popsané neduhy tradičního podnikání, postavené na zelené louce a jak se díky podnikatelské platformě těmto neduhům můžete vyhnout. E-mailový vzdělávací program 15 netradičních výhod, proč vlastnit online business, je 100% zdarma. Zjistěte, jak i vy můžete rozjet svůj startup na podnikatelské platformě určené pro podnikání z domu v 21. století. Tento e-mailový program vám umožní zorientovat se v dnešním světě podnikání, ale dá vám zároveň i pochopení nadčasových principů, které se vám budou hodit v jakémkoliv podnikání nebo dále v životě. Jakmile projdete všemi díly e-mailového programu, budete mít mnohem jasnější představu o světě podnikání a jak zařídit, abyste i vy mohli začít podnikat, jestliže vás dosud držel zpátky váš strach či nějaké pochyby o sobě samých. Není na co čekat. Pokud něco nezměníte, nic se ve vašem životě nezmění. Získejte 15 netradičních výhod podnikatelské platformy ještě dnes. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem, vložte svůj e-mail a jméno na stránce a transformujte svůj život ještě dnes. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.